chceme v dětech právě podporovat aktivní občanství a chuť věci měnit. U malých dětí je důležitý ten zážitok, aby si věci prežili, aby ich nacítili si z těla intuitivně, aby spoznávali cez svoje zmysly a aby to zažili v těle, aby zkrátka v té přírodě byli. Projekt společně s dětmi proti suchu jsme představili na dětské ekologické konferenci, jak se mění svět. Představili jsme jim metodiku a prezentovali jsme návrh tuně kousek od naší školy. No a před rokem jsme tento návrh prezentovali i zástupcům města a zjistili jsme, že jsou v této oblasti tuňky v plánu, a tak jsme měli velkou radost. V roce 2021 jsme se spojili s odborníky ze spolku Živá voda a Vzdělávacího a kulturního centra Broumov. Dali jsme dohromady projekt společně s dětmi proti suchu a ten byl podpořen fondy EHP a Norska. Díky tomu jsme mohli oslovit i školu z Norska a tak vlastně získat i mezinárodního partnera. Děti to ovlivní naprosto, chce se mi říct, extrémně, protože vidíme i na těch dětech, kteří procházeli začátkem metodiky loni, tak jdou prostě přírodou, pošlou mi fotku, že tady to nefunguje, jak by mělo a mohlo by se tady něco udělat. A sami mi říkali, že když jdou s rodiči nebo někam jedou, že jim to naskakuje, že si říkají, tady to není asi úplně v pořádku, anebo tady je to skvělý, tady to prostě všechno funguje. Svinka. To je bro. Tady je úplně neškodné. Potenciál přinést změnu do oblasti vzdělávání o životním prostředí vidíme v tom, že metodika pomůže učitelům jak prakticky, tak i povzbudí k tomu, aby ekologická témata učili mimo školní lavice. Mně se mi líbí, že skoro pořád jezdíme na jiné místa a prozkoumáváme jiné části přírody. Metodika vlastně buduje v dětech vědomí, že neexistuje člověk a příroda, ale že existuje pouze člověk v přírodě, že je její nedílnou součástí. A je vlastně potřeba změnit způsob myšlení na tuto problematiku. Budujeme u malých dětí hlavně ten vzťah, protože vzťah je to, na čom nám záleží. 2, 3, 4. Nielen krajina je jako chorá a treba ju uzdraviť, ale treba vlastně uzdraviť ten náš vzťah ku krajine.